Ve hrách není zase takový problém dát bose na poprvé, pokud máte dost herních zkušeností a trochu toho štěstí. Dneska se podíváme na ty, které na poprvé nedá většina hráčů. Mé jméno je Nerdadam a dneska se společně podíváme na top 10 herních bosů, které nikdo nedá na poprvé. Je nějaký boss, kterého si nedal na poprvé? Nejlepší komentáře dostanou srdíčko a pozor, video obsahuje spoilery. Ještě než video začne, budu rád, pokud hodíte follow na Instagram Nerdadam, kde se o novém videu dozvíte jako první. Po případě kliknete na tlačítko připojit se a teď už si užijte video. Doktor Kals Robot. Jedná se o bose, který je kombinací robota a šíleného vědce. A pouze náhodou se jedná o nejtěžšího bose ve hře. Celkově má tři fáze. V první bojujete s robotem a ve třetí s šíleným vědcem. V první fázi používá tři typy útoků. Z hlavy může vystřelit laser, z hrudníku zase může vyslat růžové roboty a z břicha vysílá malé rakety, které kličkují po obrazovce. Pokud jakoukoliv část těla zničíte, začne robot používat alternativní útoky, jako naváděné rakety nebo magnet, kterým si vás dokáže přitáhnout. Ve druhé fázi se musíte vyhýbat raketám a hlavě robota. Ve třetí fázi bude šílený vědec používat dva drahokamy, které vystřelují různé projektily. Pokud se vám ho napoprvé nepodaří porazit, nezoufejte, nejste vůbec sami. Sigrun. Královna Valkýrie je naštěstí volitelným bosem a před její obrovskou silou vás varuje i sám Mimir. Jedná se o velice agresivního bose, který vám nedá čas vydechnout. Kromě klasické sady útoků disponuje i kosou. Ta dokáže sesílat vlny energie. Také dokáže vytvořit mlhu, skočit přímo na vás, střílet disky, ledové střepy, kouřové nože. Svá křídla nepoužívá pouze na útok, ale taky jako štít. Chce to tedy nejen dobré reflexy, ale taky dobrou paměť, abyste si zapamatovali, kdy je potřeba uskočit, útočit nebo si držet odstup. Každopádně porazit tohodle bosse na poprvé chce opravdu hromadu štěstí. Your friends will abandon you. Ktun. Jedná se o prastarého boha, který se nachází ve chrámu v Ankviráž. Ktun vypadá jako obrovská oční bulva, obklopená hromadou chapadel. Boss má širokou paletu útoků, od očního paprsku po útočící chapadla. Ve druhé fázi se můžete dokonce dostat do jeho žaludku, ve kterém se kromě chapadel nachází i kyselina. Hráči označili bose jako neporazitelného. Poprvé padnul až po 80 dnech od data vydání. Do bitvy se tak zapojil i samotný Blizzard, který začal bose nerfovat. Ačkoliv v době, kdy tento boss vyšel, většina guild zkrátka selhala. You will die. Nameless King. Jedná se náhodou o nejtěžšího bose ve hře Dark Souls 3. Jedinou výhodou je, že se jedná o volitelného bose. Jinak je to bývalý král, který má po svém boku draka, krále bouří. Celý boss fight je pak rozdělen na dvě fáze. V první fázi na vás drak plive oheň. Král sedící na jeho zádech na vás ještě útočí kopím. Drak také vyletí a poskytne doslova ohnivou lázeň. Když se vám podaří zabít draka, dostáváte se do druhé fáze. Tam se již utkáte se samotným králem. Ten kromě palety normálních útoků na hráče pošle prudký vítr nebo blesky. Kromě správného načasování, kdy útočit nebo udělat roll, musíte mít na paměti, že drak i král má životy rozdělené. Jedná se tedy o velice těžkou výzvu. Deadlav. Hlavní záporák úžasného DLC o víně a krvi dal určitě zabrat nejednomu zaklínači. Abyste mohli tohodle upíra porazit, potřebujete nejen dávku trpělivosti, ale taky bleskové reflexy. Boss fight má tři fáze. V první se utkáte s upírem v jeho lidské podobě, kde se vás pokusí porazit rychlými útoky, ke kterým využívá svoje drápy.
Ve druhé fázi se promění v příšeru podobnou netopírovi. V této fázi musíte být ještě opatrnější. Nejenže na vás rychle útočí z výšky, ale ještě k tomu na vás sešle hejno netopírů. Na zemi se pak nachází magické kaluže, které vám dokážou nějaký ten život ubrat. V poslední fázi je boss nesmrtelný a vaším úkolem bude zničit 4 orgány. A tohle všechno musíte dát na jediný zátah. Překvapení. Nehledal jsi u Paulího náhodou tohle? Sam. Jedná se o bývalého kolegu hlavního hrdiny Tommyho Angela. Společně pracovali pro rodinu Dona Salieriho, ačkoliv právě vy rodinu zradíte. Sam má tedy za úkol jediné, a to vás zabít. Samotný boss fight probíhá v městské galerii. Nejdříve se musíte prostřílet hromadou gangstrů. Poté se s ním utkáte v tváří tvář. Sam má přesnou mušku, proto si musíte dávat pozor, aby nevystřelil jako první. Pokud ho několikrát trefíte, bude se snažit utéct. A zde čekalo na nové hráče překvapení. Když sledujete kaluže krve, dostanou vás do krátké chodby. Když dojdete na konec, z ničeho nic na vás Sam vyskočí. V tu chvíli jste pravděpodobně umřeli. Na jednu stranu, když to dáte, můžete si alespoň říct: ty jsi to dokázal, ale oni tě stejně dostanou. Mike Tyson. Nejtěžší boss hry Mike Tyson Punch Out je překvapivě Mike Tyson. A jak to tak bývá u starých her, nikdo se s vámi mazlit nebude. Důležité je v tomto zápase dokonalé načasování. Během 90 sekund zápasu Tyson pouze hopsa a občas udeří. Pak ale začíná peklo. Musíte si tedy přesně zapamatovat, co Tyson dělá. Kdy musíte udeřit, kdy uskočit nebo použít speciální síly. U tohodle boss fightu se zapotíte jako ve skutečném ringu. Sense. Jedná se o druhou hlavní postavu, se kterou se hráč setká. Ve skutečnosti se však nejedná o záporáka, ale o vašeho spojence. Pokud ale hráč hraje genocidu, nakonec se s ním opravdu utká. V tu chvíli na vás čeká opravdu těžký boss fight, kvůli kterému pravděpodobně vyhodíte klávesnici z okna. Pokud ale vydržíte, sen se unaví. Díky tomu můžete porušit pravidla hry a zaútočit na něj i přesto, že nejste na tahu. Následně ještě jednou porušíte pravidla a tím ho porazíte. Ačkoliv dát tohle na poprvé je umění. The Flash Golem. V tomto DLC se snaží nacistická archeoložka probudit starodávnou válečnou zbraň, kterou je Flash Golem, kterého nechal vytvořit kdysi dávno král Otto. Když je ve hře probuzen, jedná se o velký oříšek. Díky širokým ramenům vás dokáže zasáhnout kdekoliv. Stačí se pouze na chvilku zastavit a můžete boss fight opakovat znova. Ještě k tomu na vás budou útočit vlny klasických nepřátel. Jediný způsob, jak ho porazit, je střílet do jeho tlamy ve chvíli, kdy ji otevře. Jedná se tedy nejen o těžký, ale i frustrující boss fight, který jako nováček pravděpodobně nedáte na poprvé. Ještě než budeme pokračovat, nezapomeňte dát odběr a kliknout na zvoneček. Po případě si můžete zapnout všechna upozornění, aby vám neuniklo ani jediné video. Vanguard. Jedná se o obrovské monstrum s šedou kůží pokrytou hroty a zaslouží si určitě první místo v žebříčku. Jedná se totiž o bose, který vás má seznámit s mechanikou smrti. Proto ho vývojáři vytvořili tak, aby vás zaručeně porazil. Stačí mu k tomu jedna nebo dvě rány, avšak pokud nejste naprostý nováček, může se vám podařit ho zabít. Nejlepší klasa na jeho poražení je Royalty, kde můžete využívat Souls Arrow. Když ho porazíte, nejásejte. Poté vás totiž zabije druhý boss, který zkrátka porazit nejde. Tak tohle je pro dnešní epizodu všechno. Hrali jste některou z těchto her?
Jakého bose jste nedali na poprvé vy?